Většina uznávaných starých her trpí takzvanou digitální amnézií. Jen těžko se dohledává, jak to tehdy vlastně s vývojem bylo a kolika návrhovými kolečky musela původní myšlenka projít, než se vyloupil na prodejnách Squost, před kterým padáme na kolena do dneška. Oproti tomu jsou moderní vývojáři již poučeni, schraňují návrhové ilustrace a dělají si poznámky, aby časem mohli studentům herní historie vysvětlit, proč se jim hra tak povedla. Toru Iwatani, nepříliš známý borec, který udělal první skutečnou casual hru již v 80. letech, problém digitální ztráty paměti zvládá s lehkostí. Přesně ví, jak a proč jeho Pac-Man vznikl a proč se nejmenuje Pac-Man neboli Puckman. Psal se rok 1979 a 24-letý Toru Iwatani byl po 2 letech ve společnosti Namco připraven udělat něco trochu jiného než simulátory paintballových strojů. Od nadřízených dostal příkaz vymyslet další hru, která by dokázala prorazit nejen na japonský trh, ale i na ten americký a dokonce evropský. Ten nápad, který se u většiny lidí objeví třeba jen jednou za život, přišel v pizzerii. Iwatani si objednal celou pizzu, vzal si jeden dílek a přemýšlel nad podobou hlavního hrdiny. Když se natáhl pro ten další, zjistil, že se dívá na Pac-Mana, tedy na tvar, který byl unikátní a dal se jednoduše překreslit a rozpohybovat. Na konci 70. let nebyli hráči z arkád zvyklí identifikovat se s výrazným hrdinou, který by měl konkrétní vlastnosti a osobnost. I když se to nezdá, je Pac-Man čistokrevným produktem japonského estetického cítění. Lidé v Japonsku chtějí postavy, které jsou výplodem autorovy představivosti. V Severní Americe byly tou dobou oblíbené závodní hry s auty nebo válečné věci. Byly to hry, které simulovaly reálný svět, zatímco Japonci si chtějí hrát na pohádky. Namco na projekt vyhradilo 9 zaměstnanců, kteří debatovali o tom, co by mohl kruhový hrdina dělat. V prvních verzích se měl proplétat bludištěm a požírat tečky, které byly náhodně rozmístěné v nejrůznějších koutech. Iwatani návrh změnil a tečkami doslova vystlal celé bludiště, které se vešlo na jednu jedinou obrazovku. Hra měla být hned po spuštění zábavná a neměla klást hráčům nebo stále spíše hráčkám žádné překážky. Ovládání bylo maximálně zjednodušené, prostředí bylo obyčejné bludiště, ve kterém byl pohyb omezen pouze na 4 základní směry. Ve vývojářském týmu se zrodila přezdívka hrdiny Pac-Man, podle zvuku, který je ve slangové japonštině spojován s mlaskáním nebo chroupáním. Zároveň paku znamená puk. Žravý puk jezdil po bludišti a pojídal kuličky, jenže to nebylo příliš zábavné. Iwatani se proto rozhodl naverbovat do herního světa 4 nepřátele, tedy duchy, kteří se měli snažit překazit velkou Pac-Manovou žranici. Duchové Inky, Pinky, Blinky a Clyde se chovají překvapivě inteligentně. Iwatani pro každého z nich naprogramoval unikátní umělou inteligenci, která je od sebe navzájem odlišovala a starala se o to, aby musel být hráč neustále ve střehu. Červený Blinky, ten jde po hrdinovi jako slepice po flusu. Růžový Pinky se snaží dostat 32 pixelů před Pac-Mana, modrý Inky je napůl inteligentní a oranžový Clyde se chová naprosto zmateně. Tím pádem jejich pohyb nemůže hráč nikdy na 100% předvídat. Iwatani se při programování umělé inteligence nechal částečně inspirovat střeštěností animovaných grotesek Toma a Jerryho. Takže se může zdát, že duchové vždy vymyslí neskutečně složitou strategii, kterou jim Pac-Man na poslední chvíli překazí tím, že pozře jeden ze 4 bonusů. Díky nim pak může krátkou chvíli pronásledovat a požírat samotné duchy. Celkově hra nabízí 255 úrovní, ve kterých se neustále stupňuje obtížnost a duchové začínají být mnohem rafinovanější. Prvním člověkem, který hru dohrál s maximem bodů a bez ztráty Pac-Maního života, byl teprve roku 1999 jistý Billy Mitchell z Floridy. Jeho výkon potvrzuje, že Pac-Man je nadčasovou hrou, která má stále v dnešním herním světě co říci. Přitom v roce 1980, když Pac-Man vyšel, to tak vůbec nevypadalo. Po vydání v červenci se ze hry nestal japonský hit numero uno. Šlo o normálně úspěšný titul, který byl záhy připraven k exportu do Spojených států. Američtí herní odborníci předvídali, že hrou roku 1980 bude Rally X, taktéž od společnosti Namco. Pac-Man je pořádně vylekal, protože dokázal přitáhnout skupinu lidí, kteří do té doby nehráli. Rokem 1980 příběh žlutého disku neskončil. Hra se prodávala dobře i v následujících letech a pro všechny platformy vznikaly nejrůznější klony a pokračování, které jsme si snad v tomto videu alespoň částečně představili. Se kterými už ale Iwata neměl vůbec nic společného, protože se v Namco stal producentem. Pac-Man se pochopitelně stal i ikonou kulturní, což dokazuje i francouzský komik Rémy Galliard se svou parodií. A i když Iwatani teď tráví svůj čas jakožto profesor na japonské univerzitě, podle nás mu ikonické waka waka dovede vyloudit nejednu slzu v koutku oka.